Ulice v Ráji prochází kompletní rekonstrukcí. Lidem tu bude sloužit nová vozovka, chodníky a snahou bylo zachovat při obnově zeleně i některé z původních stromů. Radnice 5. obvodu nechala předem provést dendrologické posudky. Podle nich byly stromy zdravé. Ten strom spadl protože měl špatný kořenový systém. Teď se zjišťuje, kdo za to jako může. Zdali je to firma, která prováděla práce nebo povětrnostní podmínky. Ty chlapi tam ani nebyli, najednou z ničeho nic, prostě ten strom spadl. Kdyby 3 dny nepršelo, určitě se to ani nestalo, to byla jedna věc. Říkám, je to shoda náhod. Několik dnů před událostí vytrvale pršelo. Stavební firma odmítá, že by jakkoliv pochybila a stromy svými zásahy poškodila. Projekt opravy nechal vypracovat městský obvod. Stavbu samotnou pak zadal pardubický magistrát. Na průběh stavby dohlížejí technici odboru majetku a investic. Silnice se nezúžuje, chodník se nerozšiřuje, takže ten prostor pro ty stromy tam zůstává v podstatě stále stejný. A podle posudku ty stromy mají hodně omezený kořenový systém. Pro lidi, kteří v ulici bydlí nebo pracují, byl pád stromů velkou zkušeností. O původní vzrostlé stromy už nestojí. Ohroží to baráky, prostě tyhle stromy by tady vůbec teda měly zlikvidovat a měly by sem dát tady takovýhle menší stromy, které vydrží zase 20-30 let. Chci zeleň, ale tohle už je starý, ať všechno jde pryč a nějaký krásný nový stromy mladý nám sem nasázejí. Ty stromy musí dolů. Bohužel je to tak, my samozřejmě budeme jednat s magistrátem o tom, aby se udělala nová výsadba, abychom tam vrátili zase stejnou zelenou ulici občanům tak, jak ji měli. Opravy ulice v Ráji mají být hotovy do konce října. V 5. obvodu ale co nevidět začne podobná rekonstrukce v Rožkově ulici. Na bezpečnou obnovu zeleně tu všechny zúčastněné strany budou brát mimořádný zřetel.